Takže v tomto videu bych chtěl představit venkovní switch od firmy Ubiquiti. Je to EdgePoint S16. Jedná se o tenhle ten masivní switch. Je z kovu. Tady tyhle ty dvířka jsou z plastu. Ale je to úplně jinak celokovový, takže je docela těžký na váhu, masivní. Dále je tady potom k tomu napájecí originální zdroj na 54 V. Tahle ta krytka na kabely, která se sem tady takhle zašrobuje. A tady potom si to můžeme ty kabely utáhnout, aby tam nelezly třeba, aby se tam nepostavily hnízdo vosy nebo nějaká jiná zvířátka, aby tam šlo. K tomu potom je tady originální držáček, kterým se to dá přišrobovat na zeď. Pomocí těle z těch stovacích pásků se to dá přišrobovat klasicky na stožár, na nějakou trubku. Tady ještě máme nějaký moždinky a šroubky k tomu a stahovací pásky. A v poslední řadě je potřeba k tomu tenhle ten malý imbus klíč, protože tady je potřeba, aby jsme to mohli otevřít, vyšroubovat, a už mám tady vyšroubovaný takový červík, který když se teda vyšroubuje, což už teď je, tak se to dá takhle hezky otevřít. Tady je poutko, takový gumový, aby nám to nemohl spadnout. A tady už jsou vidět ty porty. Tady je konzole, tady je napájení, stejnosměrný. Polarita tady není určená, takže je to úplně jedno, kam dáme plus, kam dáme minus. V každém případě se to rozeběhne, to jsem vyzkoušel, takže se nic nemůže nikde odpálit. První čtveřice portů, všechno je to v gigabitu, tyhle ty porty, co tu jsou. První čtveřice má POE 54 V nebo 24 V, to si vyberem v nastavení. Další tyhle ty porty jsou jenom 24 V pasivní napájení POE. Potom jsou tady dva SFP Plus porty. Po rozebrání je tady vidět zase, že plnokovový indikační stavový panel. A takhle vypadá ta elektronika. Opravdu jsou tady některé součástky masivní. Tady ještě potom tyhle škvírky slouží k tomu, že se tam prostrčí stahovací pásek a upevní se jednotlivý datový kabel. Tady zase se tam může namotat optický kabel, optický vlákno, který jde do SFP Plus portu. Spotřeba tohoto switche, pokud normálně je v provozním režimu naskočený, má tam připojený jeden Ethernet, tak mi tady laboratorní zdroj ukazoval 18 W, takže spotřeba je naprosto v pořádku. Takže to je takhle všecko, díky za pozornost.